Jsou mi vidět pasty? Jo. Já jsem trošku takovej dement, víš? Já mám tady supy tahle dole úplně. Tady mám supy, taky velikánský a... No a trošku jsem se rodičům nepovedl. Víš, když jsem se narodil, tak tak jako oni mě upustili na paštičku a od té doby jsem takový víc usměvavý. No, ale prostě jsem takový, že nevím, co mám říct, víš? Ale to je jedno. Takže mám takovou velkou pusu, koukej. A jazyk mám nahoře, víc to dole. To je divný, co? Pičava. A už mě to nebaví, mě bolí pusa, už mě nechce.